Dobrovolní hasiči v Obrnicích mají nového Benjamínka. Teda pardon, je to vlastně Benjamin. Tak se totiž jmenuje jejich nový dopravní automobil, od kterého si v sobotu odpoledne slavnostně převzali klíčky. Nové auto stálo necelé 2 miliony korun, kdy ministerstvo vnitra nám poskytlo dotaci ve výši 450 tisíc korun a zastupitelstvo Ústeckého kraje odsouhlasilo 300 tisíc korun a obec dodala necelých 1 250 000 korun. Říká starosta Obrnic Stanislav Zaspal. Naše nové auto hlavně bude sloužit k takovým těm výjezdům, co jsou zásahy třeba při povodních, jo, zásahy pro likvidaci obtížného mizu a podobně. Na to je to připravený a vybavený. Aby vždy dobře dojeli a po zásazích se zase šťastně vrátili domů, k tomu jim má pomoci požehnání od faráře. Chraň nás před požáry a katastrofami všeho druhu. Obrničtí hasiči si vůz ještě nechali dovybavit podle svých požadavků. My jsme strašně spokojení, že se nám tohleto všechno povedlo a že opravdu jsme si ho nechali postavit podle toho, jak jsme si představovali a co jsme potřebovali. Výjezdová jednotka má 16 členů, jinak dobrovolných hasičů jsou asi 30 a vychovávají si i své nástupce. Ti budou autem jezdit na závody, na kterých sbírají úspěchy. No, tak úspěchů máme už hodně. Dokonce jsme se už dvakrát účastnili i mistrovství republiky. Jednou v kategorii starší a jednou to bylo vlastně loni, náš dorostenec, jednotlivec, byl na mistrovství republiky. Tím úspěšným závodníkem je Oldřich Žítek. I on má z auta velkou radost. Na soutěže se bude jezdit líp. A stejně jako ostatní si přeje, aby Benjamin sloužil co nejlépe. Třeba jako jeho přesně o 10 let starší sestřička Julie. Ano, to je ona.